Ne, jede tam, ale to stuhlí. Tak právě probíhá nácvik koloběžky pro začínající snowboardisty. Všichni závodníci na trati, můžeme jenom čekat. A doufám, že se nám vrátí. Doufám, že se nám vrátí všichni. Musíme tam stát jako číslo, ne? První, druhý a takhle. No, jo. No. Tak jak budou... Cíli. Wow, Elí, Stefán. Jo, dobrý, můžete. Ježiši!